Takže zdrožňu, dneska tady máme další video z Delta Ludeka, asi po ani nevím jaké době, ani nikde skončili, už nikde jsme skončili, tím na to. Ty vole! Go! OK, pokračujeme, dobré, já se tady utekáš shiftem, OK. Dobré, já jsem tady v této Queen's Maci od Adority, zase tyto sračky, zase tyto Queen Lizzy, Adority, toto jsme už všetci čuli, teda doufám aspoň, OK, já jsem to čul minimálně. Oh fucking shit, oh fucking shit! Boha, to se dlouho nehrá, toto já nebudem taky. Revivement, Revivement, OK, dobré, to je jedno. Kao, to je kdysi nějaký vysoký, ne? Já včas stále čumím na Undertale, prostě. Nebo se nebude to rozbíjet, asi že ne, nechcem jako zase fightit. Oh fucking shit. Vy dementi, opovažte se to rozbít. Opahu. TOPR! Hej, no ale to je fakt jebnutá sračka, ty vole. Konečně. Fight. Magic. Kill player. Chris. Ježišmarja, však to si mi nespravilo. Já se to vyserem. Konečně! Jsem úplně na hovno hápka, ale boha sra na to. Ježiš, mám pocit, jako jsem dohrál bossa nějakého zasratého. To se kurem na YouTube, jak se to robí, a to ti nemíň, a ti to sarem krávu tupa. Levá. Dole. Levá. Aha. Joj, spér? Ale nač? To bylo všecko? Tak to bylo všecko, ano. A já se tady s rage a srala se s tím. Ach, pane bože, začal jich spérnout. Tak nic, jdeme dálej. Co tu máme dále? Výkričník nějaké posraté. Prosím. Daj mi save. Daj mi okamžitě save. Já to mám zebrat, že? Oh! Aha, tak to nemám zebrat. Já že by mi to prosím posunul dále, ne? Já je to toto. OK, primitivné. Já jsem vždycky byl v tento dobrý. Boom. Oh fucking shit. Tu té stříle u debily. Oh fuck. Co to je? Utekaj! Proč to není safe do Riti, že to je strašně ťažké, ale... Ale to je tak extrémně ťažké, proč u toho není safe? Ježiš, já se na to můžem vysrat. Toto je ťažší než boss. Že nebudeme hen tam. Boha Krista! Proč nemám nahýlované hápka? No já ti tuto hru můžem fakt srat. Jako 3Dčko v 2D hře jste zabili. HP 13%. Proč to neukazuje stále ty HPčka? Ale musím volet dát hento. Celkem to sere, jako se si pamím. Ten River mi má znova, to je dobré. Oral se jí má, let's go, hápka. Tady už iba jsou mrtví debili. Skapte! Kreténi tupí. Blbý. Co to musí spravit? A? Musí fest. Mám tady v people can really eat platter stuff. Mám tu aj co robit? Jako jsou mrtví?
Co, kamo? Já nechápem. Au. Ach, já to už mi takto. Co bude se stát, to je vrytí. Brána. It's locked. Was with this giant empty room anyway. Co s tím je? Oh, vítáte v moje ty vole, hentej. Jedální. Tak. None of these directions Petters has the key. A ještě se čivil a Richard. Já chci prohledat český týto. Asi nějak. Tu by se měl hýbat nějaký debilko. A! Je tu. Hey, there is something. Můžeme bude fight. To je to na way, little. To je dogo, že? To je dogo! Počkaj. Já tam s tím... Aha! Myslím, tak to můžem to... Sa to... Pane bože, to hra vždycky překvapí. Na taký čas. It's broke it. Ha! Let's go, to je top. Ale ti ha... To bylo super. Yeah. Blatant, let's go, Chris, Sweden, mám se to third floor. Let's go, tak vidíme. To bylo všechno, co se stačilo spravit. Co je? To je proškrička ta náhoda na ta nádoba. Aha. Heh. Když se to vrátí tam na to místo, tak ty chceš se to začne střílet. Takže na to prostě preběhni a bude pohoda. Co se to zase zabilo? Hej, ta sračka. To se točí! Oh, fuck! Já to nechápem. Haha, to se sežrala. Kao, pokud nebude safe. Někde už. Tak já se živil, že mrtvý. Tam nejdem. Ježíš Berdli! Chris! Jsi uzen? Joj. Joj, to nejde. Necháň mě prostě, co si, já nevím. Jaj, by sem. Tady můžeme něco Noele. OK. Iba ona tam bude. Díme, Chris! Chris je... Chris... You're like this... Co? Just... The two of us. Fine, okay. Do prdele. Ok, dobře, dál se. No konečně, dementi! Okažu mě nahýluj ty hápkovi idioti. Tam nejdem. Chvala bohu. Chris, obrovské jazero prostě toho kyseliny. No, myslíš, že tady... myslíš... myslíš... zadarmo bazéno. Naučí se to mít rád. Proč máš toto? This is fun to drink. Energy source. Já musím měli toto pojasnout. No a jak asi tu páka? Ha! I suppose, I guess, asi. Já to preložím do ničeho. Nepreložím. No, you have to think of some way to distract Queen. OK. I have to distract it right now. A tu něco blokuje cestu. Můžeme se toho jak zbavit?
Giant hand, obrovská ruka. OK. Co to toto je? Aspoň se do toho nebyla strápnout, že? Aha. Jo! Doriti! Dva jsou kreténi. Už jsme nahitovaný, ty vole. Výborně. Oh, fuck. To nemám rád. Musím se mít dva, pane bože. To je zase půlku hry trvat, že než tu hruzku zebereme zpátky k nás. Je to úplně jasné. Dáte se, dáme aj dva safe a to prostě celé vystřihneme a hotovo. A. Oh. Treasure River Dust. See the place, ok. Aha. Ok. Se dá prejít, ok. Tu je co napísané. Milí hosté, prosím, napíšte svoje nice wheel, teda dvěr krasink, teda ok. Co mám zase tu robit? Oh, sounds like the bridge was raised, okay. Most bill svítutý a toto. Aha. Já to prostě nemůžu mít vůbec zahal. Bum. Další ruka. Looks like the head is out of the way now. Ach, bože. Dobre, to jsme se zbavili, nice. Chris. Hey, Chris. Je to divné říkat, že je super s tebou sravený čas. I feel the same, I guess. Jo. When... Když jsme se najprv prostě stretli. Byla jsem nervózna. OK. Be a friend, jak může být kamarád. Have to do is be nice. Is what I do. Time is right. Sorry, let's be friends. It's more than that, isn't it? Někdy to je prostě super. She selfish. Je hnusná, je strašidelná. It's nice that Rosey is Rosey. To jsou není možné. Pane, zase tyto mečky, mě to tak sere strašně, ty vole. Wow, Chris, kouhí se na všechny tyto mečky. By mě zajímalo, co by se s tolkem, že všetci zvíjá barvu. Něco? The house seems to love me. Au. Co to je za debila? Ready to visit David Jones, a mokr. Speak to me, right, with accent. Divné, nechce mi to počúvat, ale že absolutně nemá se zajímat, mě to jo, bude fajn, další, super. Akt. Sra simple. Z toho svít. Ježo, já si tu budu aj útokit, to zase posral. Já ale primitivné, to by už tu jako pohoda už. Doufám, že to bude jediný útok, co tu bude. Co? Proč tak málo zabarvených?
Náš to nebude jediný útok. Daj. Win. Co Starket vyhrajeme? Úplně. Jisté, jitka mi pečo. You won? Konečně, vyhrál jsem. Jak to co? Be bested? Mě nezajímáš, absolutně. Vůbec mě nezajímáš. Debilko, absolutně nezajímáš. Absolutně nezajímáš. Fajn, že? Aha. No faka, něco se stalo. No, mě to nezajímá, boha, proč jsou dialogy v této hry nač? Tak mě to neznáša, nezajímá mě to absolutně. Dialogy, boha. A proč je kamera? Tak to je Alma Sover Chris. Vypadá, že je to konec. A je tu kamera. Bylo to super, strašně, mě to rytí už. Co to za hudbu? Chris? Cítí víc, taká myšla Zuzka? Ano. Wondering down, we close your eyes and think about what she's going now. No po, co robí? Chvědivný měsíc. Tak je tak ten míček. To je to svět. Jaký des? O? Oh. Je tam někdo? Oh, fuck. Počkej, si jste. Nemůžete prostě dát jako... Oh. Co si? Aha, tam je Zuzka. Zachránila jsi mě. Jo, neříkaj si. Ježíš, mě to nezajímá. To je také zdlouhavé, pane bože. Máš prostě sera. Fakt? Ty vole, já jsem musel preklikávat. Srát na to. Nekonečné dialogy. Tak mě nezajímají. Tak strašně mě nezajímají. Oh. Co mám robit tady? Grizu nová. Pojď ten hrskovat. Co? Stop shaking. Preso se trepat. Jaj, nevím. Ty jsi si chýbal, debile. A ta tvoje hudbička nechutná. Já chci teda Undertale, mě to nebaví. To je sračka, za to strašná. Mě zajímá, co je na konci. Je to tu dohrát. Teblinu jednu. Co? OK. Takže to je to. Čerovnivo. Jste vychýbali. Jo, let's go safe. Serem na tuž. To debilné video má hodinu a 4 minuty. To sas posral. Takže se tak uvidíme se u dalšího videa. To je zjedin, čus. Já tu hru neznašel na zajímavé, mě strašně, co bude pokračovat. Já. To ví.